To, o čem jsem mluvila, o čem bych ráda se s vámi dnes podělila, jsou nejenom moje zkušenosti, ale chtěla bych nabídnout i prostor k tomu se podívat na to, co komu a jakým způsobem funguje, abychom třeba na závěr ještě se mohli obohatit i o vaše zkušenosti. Mě jenom velmi krátce bych chtěla ukázat, jak já vlastně o kariérovém poradenství smýšlím a kde já vidím tu roli, svou roli jako kariérové poradkyně, zejména v kontextu školy, ale tento jednoduchý model vlastně ukazuje i ten vývoj. Kdy kariérový poradce byl dlouho vnímán jako ten odborník na ten obsah, zejména když se na to podíváme z pohledu školy, tak byl to často ten, ke kterému vzhlíželi ty děti, oči těch dětí a případně i rodičů. Tak kam teda to dítě, podle toho, jak ho znáte, jaké má výsledky, co byste nám doporučila. A ten mladý člověk si vlastně volil to povolání. Doba je ale jiná, doba pokročila, myslím, že to všichni vnímáme v tomto podobně a i role kariérového poradce se mění a stále zůstává expertem, ale nikoli na ten obsah, na to, kam a jakým způsobem by se mělo dítě dál posouvat a rozvíjet, ale spíše mu vytváří podmínky k tomu, aby ten mladý člověk si o těch věcech mohl popřemýšlet, aby mohl zhodnotit to, co už se v životě naučil a jak s tím chce naložit dál. A v tom kontextu už tomu říkáme, že je to kariérní rozvoj. Nejedná se tedy pouze o volbu, která je, nedej bože, ještě jedna a na celý život, ale právě naopak je to rozvojová stránka. To znamená, že do toho kariérového poradenství spadá mnohem více oblastí. A pro vaši zajímavost, já třeba teď dnes jsem měla poslední vlastně workshop pro středoškoláky na téma zvládání výzev a odolnost vůči změnám. A je to pro mě také součást kariérového poradenství vlastně pracovat na tom, jaké já mám zdroje k tomu, abych mohl zvládat nějaké životní výzvy, jak já s tím budu moct naložit v budoucnu, změny, které se týkají i pracovního trhu a podobně. No a to třetí srovnání je, že ta expertnost se posouvá i k řízení toho sociálního prostoru. Jinak řečeno, že i ten kariérový poradce se neustále rozvíjí a vzdělává a mapuje, kde ta jeho cílová skupina, se kterou pracuje, v jakých kontextech a v jakých právě sociálních bublinách on může se dál rozvíjet a čerpat. Když se podíváme třeba na sociální sítě, jako jsou Facebook nebo LinkedIn, tak tam jsou takové jako specifické skupiny, ať už to jsou ženy z marketingu, ženy nepolíbené podnikáním a tak dále, ale to tež se týká i mladých lidí. A já se učím díky právě těm online kurzům s těmi mladými i trošku více nechat pozvat do toho jejich světa a pochopit, kde jsou ty jejich sítě, ať už to je Discord, ať už to je Twitcher a tak dále. A jestli i tam je nějaký zdroj k tomu, který by jim mohl pomoct při té jejich další buď vzdělávací volbě, nebo případně té profesní. Takže i to je součástí mé práce a i budoucnost toho směřování o tom vytvářet si svoje komunity, svoje sítě a v rámci těch sítí se potom rozvíjet i profesně.